to je, ty vole. Ty vole, Jiří, tak tohle formuli musíš nechat, vole, protože ta je neuvěřitelná. Ty krávo, to auto je neuvěřitelný, ty vole. Ty čo, to jde do stoček, ty vole. Jo, Jirko, to se nám s tím nedá vůbec na, ty vole. No, ty vole. Víti. Ty říká, ať to netočím, ty vole, přitom oni nějaký, vole, 3000 nebo tohle, ale to je zvuk, ty vole. No. To je, ty vole, ten zavadí, hned hrabe, ty vole, neuvěřitelný, ty vole. To lehoučky, no. Ty čo, to je formule, ty vole, to je formule. Vole, to je to úplně hotovej, ty vole. Co to je za mašinu, ty vole. No. Ty vole, se nedivím, ty vole, že každý mladý se